Skoro 250 miliony korun, přes 230 milionů, zaplatil v roce 2021 v londýnské aukci jeden ze zájemců o obraz Františka Kupky Tryskání 2. I v Česku se na aukcích Kupkovy obrazy prodávají za desítky milionů korun. A díla Františka Kupky najdeme samozřejmě také v galeriích, například v Praze ve Veletržním paláci, ale také třeba v New Yorku nebo v Paříži. Malíř, grafik a ilustrátor František Kupka patří k zakladatelům moderního abstraktního malířství. Kupka je vlastně první umělec na světě, který veřejně vystavil abstraktní malbu. A pro nás může být zajímavé i to, že ta jeho cesta k abstrakci vedla od symbolismu přes experimentování s barvou, s formou, až po ty abstraktní malby. My jsme teď u obrazu Jezero klávesy Piana z roku 1909 a právě tohle je jedno z těch děl, které jsou na cestě k abstrakci. V té dolní části plátna jsou klávesy, vidíme prsty, ruku, která na ty klávesy hraje. A ty klávesy se proměňují v vertikální tvary, které přecházejí do vodní hladiny jezera. Na níž je loďka z výletníky, jezero je obklopeno stromy a tady se vlastně propojuje ta realita s tou hudbou a fragmenty toho obrazu už vlastně můžeme považovat až za abstraktní. A propojení hudby a výtvarného umění je něco, co se na začátku 20. století ve výtvarném umění poměrně silně řešilo. Vznikl výtvarný styl, kterému se říká orfismus, který vlastně pracuje s takovou syntézou hudby a vizuálního umění. A František Kupka, který neměl rád ty izmy, respektive ty škatulky, do kterých by byl zařazen, ale sám také velice silně uvažoval o tom, jak vlastně propojit umění, jako je hudba, právě s výtvarným uměním. Obraz klávesy Piana Jezero namaloval František Kupka v roce 1909 ve svých 38 letech. Kupka se narodil v roce 1871 jako nejstarší z 5 dětí v rodině notářského úředníka ve východočeském Opočně. Vyučil se sedlářem, ale už tehdy maloval mimo jiné vývěsní štíty. V 16 začal studovat na Pražské akademii. Po absolutoriu odjel na 3 roky do Vídně, kde se stal vyhledávaným portrétistou. Maloval mimo jiné i slavnou císařovnu Sisi. A následně se přesunul do Paříže. Tam se věnoval nejenom malbě, ale také vyučoval náboženství a dokonce vystupoval jako spiritistické médium. A ten zájem o spiritismus, okultismus i teozofii byl poměrně integrální složkou díla Františka Kupky, ale zároveň je potřeba zmínit, že on se věnoval i studiu exaktních věd, chodil na přednášky z fyziologie, biologie na Sorbonu, zajímal se o historii, filozofii, náboženství, literaturu a vlastně penzum těchto znalostí se snažil nějakým způsobem sumarizovat ve svém výtvarném díle. A to vlastně v tom období, kdy se věnoval symbolismu, až po období, kdy přešel k abstrakci. A krásnou ukázkou je toho dílo Cesta ticha z roku 1903. Ta postava uprostřed nese lehce autoportrétní rysy Františka Kupky a je obklopena sfingami. A sfinga je pro nás symbolem toho oidipovského mýtu, ta otázka, která se vlastně váže po smyslu lidského života. A my vidíme, že náš poutník si na té cestě životem už na několik těch otázek odpověděl a mohl pokročit dál. Ale to, kolik těch otázek ještě čeká před ním, je nekonečná řada. A aby toho nebylo málo, tak na nebi je ta Mléčná dráha, která jakoby zdvojovala tu cestu a ukazovala, že kromě těch otázek, které si během té cesty životem musíme neustále zodpovídat, aby jsme se posunuli v tom našem poznání smyslu života někam dál, čeká možná celá řada otázek dalších v tom, co teprve přijde. V Paříži se Kupka proslavil kolem roku 1903 sérií satirických kreseb. Zásadní zlom v jeho kariéře ale přišel o 9 let později, kdy na pařížském podzimním salonu vystavil první abstraktní obraz, nazvaný Amorfa dvoubarevná fuga. Amorfa dvoubarevná fuga, ten klíč k tomu obrazu vlastně je ukryt v tom názvu. Proč dvoubarevná? Na tom obraze jsou jenom 2 základní barvy, modrá a červená. Černá a bílá jsou z té malířské perspektivy vlastně takzvané nebarvy, je to ten začátek, konec barevného spektra, takže proto dvoubarevná, máme tu jenom 2 základní barvy. Fuga potom jednak odkazuje k barokním hudebním skladbám Johanna Sebastiana Bacha. Vlastně ta hudební polyfonie, to, že jsou tam 2 hudební linky, které se protínají, jedna je dominantní, potom ustoupí. Vizuální vyjádření hudby, zase částečná inspirace pro fugu. Zároveň ale i
etymologický základ toho slova, odkazující k pohybu, k útěku, k dynamice, je zase součástí inspiračních zdrojů, s kterými Kupka pracoval. No a potom je tu to slovo amorfa. Spíš než amorfa, tak pro Kupku bylo důležité slovo morfismus. Přetváření, tvoření. A tvoření byl úplně klíčový pojem, s kterým František Kupka pracoval celý svůj život. On mimo jiné vydal naprosto zásadní uměleckou publikaci Tvoření v umění výtvarném, kde shrnul svoje myšlenky ohledně výtvarného umění. V roce 1914 během první světové války odešel František Kupka dobrovolně na frontu, kde byl zraněn. Následně dostal řád důstojníka čestné legie a byl také povýšen do hodnosti kapitána. Po první světové válce a vzniku Československa chvíli pracoval pro Československé ministerstvo obrany a navrhl také podobu vojenských vyznamenání. Z návrhu Františka Kupky vychází i současná podoba vyznamenání Zlaté lípy, která od roku 2008 udělují čeští ministři obrany. Přesně 100 let po svém prvním uvedení na podzimním salonu v Paříži se tento obraz Františka Kupky dostal i na olympiádu. Právě toto plátno bylo totiž předlohou pro oblečení české výpravy na letních olympijských hrách v Londýně v roce 2012. Cesta Františka Kupky všeobecnému uznání ale nebyla tak jednoduchá, jak by se z dnešního pohledu mohlo zdát. Asi si dokážeme představit, jak v roce 1912, 2 roky před první světovou válkou, veřejnost reagovala na vystavení abstraktních děl. A ty recenze byly spíše tedy negativní, silně negativní, což se samozřejmě Františka Kupky dotklo, ale on od té chvíle už neustoupil a jenom rozvíjel ty možnosti abstraktní malby. No a jemu se potom uznání dostalo, výraznějšího uznání ve 30. letech, kdy vznikla mezinárodní umělecká skupina Abstraction Creation, která požádala Františka Kupku, aby byl jejich vlastně čestným předsedou. On tím čestným předsedou být nechtěl, ale zapojil se do té skupiny a to bylo vlastně už ve chvíli v těch 30. letech, kdy ti výtvarní umělci oceňují Františka Kupku jako nějakého iniciátora, inovátora abstraktní malby. Velkou roli v propagaci díla Františka Kupky sehrála česká emigrantka a mecenáška Meda Mládková. Ta se s Kupkou poprvé setkala v roce 1955 a postupně vytvořila největší soukromou sbírku jeho díla. Po pádu komunistického režimu v 90. letech se jí navíc podařilo přes mnohé peripetie prosadit záchranu tehdy zchátralé budovy Sovových mlýnů na Kampě nedaleko pražského Karlova mostu. Ze Sovových mlýnů se stala galerie moderního umění s názvem Muzeum Kampa a právě díla Františka Kupky jsou základem stále expozice Muzea Kampa. Díla Františka Kupky jsou v současnosti k vidění v nejprestižnějších galeriích světa a jejich ceny na aukcích se opakovaně pohybují v řádu desítek milionů korun. František Kupka je tedy autorem českým nebo minimálně s českým původem, ale je důležité si uvědomit, že velkou část svého života prožil v Paříži a ve Francii celkově a vlastně je považován za do určité míry i francouzského umělce. A i díky tomu vlastně ten František Kupka se cenově pohybuje tam, kde se pohybuje, protože zkrátka není to pouze český umělec, ale opravdu světově uznávaný. František Kupka byl vegetarián a rád cvičil nahý v přírodě. Dožil se 85 let, pohřbený je v Paříži na slavném hřbitově Père Lachaise.